Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Je tady další pokračování studia Triko a tento týden je naším hostem opět místopředseda SPD Radim Fiala. Radime, vítej. Děkuji za pozvání, je to po delší době a jsem rád, že jsem tady. Já jsem tě pozval, abychom si popovídali o tom, jak se rozvíjí naše koaliční spolupráce. Ale přece jenom mě to nedá. Natáčíme ve čtvrtek odpoledne a za posledních 24 hodin se staly dvě důležité věci, tak já to nemůžu vynechat. Fialova vláda se distancuje od spolupráce se slovenskou vládou. Co si o tom myslíš? No tak já myslím, že je to jednoduché. Prostě Robert Fico, slovenský premiér, řekl, že nechce podporovat válku, že tam nebude vozit zbraně ani na to dávat peníze. A stihla ho stejná věc, jako stihla v minulosti Viktora Orbána, který také řekl, že nebude podporovat válku ani zbraněmi, ani finančně. A v podstatě se dostal do jakési izolace a říkali, podívejte se na toho Orbána, to je ale darebák, ten není náš. A to samé čeká Roberta Fica. A já si myslím ale, že je to velká chyba, protože my jsme tady nejbližší sousedé, V4, to znamená Maďarsko, Polsko, Slovensko a Česko. A když jsme byli spolu, tak jsme v Evropské unii ledaco dokázali udělat a ledacčeho dosáhnout ve prospěch těch čtyř zemí. A musím říct, že ti euroúředníci se nás celkem obávali, protože už to byla nějaká síla. Ale pokud budeme takhle drolit tu V4, tak je to samozřejmě špatně. A já bych řekl, že čím dřív ta V4 bude zase silná, bude spolu, tak tím to bude lepší. A myslím si, že to, že má nějaký jiný politik, jiný názor než já, tak to neznamená, že s ním přeruším kontakty a nebudu se s ním stýkat na té vládní úrovni. Mě na tom nejvíc překvapuje, že historicky vlastně Česko a Slovensko šlo tak trošku mimoběžně, že když my jsme tady měli pravicovou vládu, na Slovensku měli levicovou vládu, a když to bylo naopak, tak to bylo naopak. Ale nikdy nedošlo k tomu, že by ty vlády, které spolu politicky vlečem nemuseli souhlasit, že by to zatáhly do česko-slovenských vztahů. To mně připadá úplně tragické. Já si myslím, že tady je nějaký konglomerát zemí, kteří podporují válku na Ukrajině. Konec konců můžeme říct, že Česko mezi ně patří, protože prezident Petr Pavel jezdí a zhání finanční prostředky na nákup munice pro Ukrajinu. My tam dáváme všechny zbraně, už skoro ani žádné nemáme a naprosto otevřeně podporujeme tu válku. Někteří poslanci vládní pětikoalice, jako například předseda klubu TOP 09 Jan Jakob, řekl, vždyť z toho máme přece peníze, že podporujeme tu válku. Úžasný. Tak umírají lidé a my z toho máme peníze. Přesně tak, že jako na tom určitě nejsme špatně tím, že to podporujeme. Tak prostě s tím já samozřejmě souhlasit nemůžu, protože tam přesně tak, každý den umírají lidé a čím dřív se sedneme k nějakým mírovým jednáním, tím líp, protože ta válka má jenom dva možné konce. Buď to bude jaderná válka, a to znamená, to je konec pro nás všechny, anebo to bude mír. A já teda říkám za mě mír. A jestli ho máme dosáhnout, tak čím dřív, tím líp. Čím dřív, tím líp i pro samotnou Ukrajinu, pro její občany, pro nějaké území, která jim zbudou. Takže podle mě, čím dřív se zasedne k mírovým jednáním, tím líp. Ale tady možná existuje nějaká lobby, která ten mír nechce a spíše pro ně výhodnější válka. Druhá aktuální věc. Dostal jsi sem vůbec z poslanecké sněmovny sem na periferii do Vysočan, kde máme kancelář, jsou ty zemědělské protesty. Jak se SPD staví k zemědělským protestům? Tak my je podporujeme od začátku. Musím říct, že SPD nerozlišuje to, jestli je nějaký zemědělec takový nebo makový. Prostě všichni jsou to zemědělci, kteří vyrábí zemědělské komodity, které potřebujeme pro naši potravinovou bezpečnost, už ani ne soběstačnost, to už je dávno, dávno pryč, ale bezpečnost. A ta potravinová bezpečnost znamená, že když se stane cokoliv, pandemie, jako tady byl covid kdysi, tak že budeme mít co jíst, protože ty země si ty svoje potraviny budou nechávat sami pro sebe. Takže potravinovou bezpečnost
A prostě jsem přesvědčen, že ty protesty těch zemědělců jsou oprávněné, protože za prvé, společná zemědělská politika Evropské unie je absolutní katastrofa, postavená na dotacích, na nesmyslech, na regulacích, sankcích, různých jakoby proklimatických daních a podobných věcech, které... A navíc ti zemědělci z těch starých zemí dostávají na dotacích víc než naši. Ano, je to tak. Je to tak. A Green Deal sám osobně jim zvyšuje náklady na to zemědělství. Potom teď došlo ke změně takzvaných redistribučních plateb. To znamená, oni vzali, česká vláda vzala zemědělcům těm největším, ale nejenom těm, i středním peníze a dala jí těm malým. Jo? Takže když to přeložím, ti, co něco skutečně vyrábějí, tak těm vzali a dali jim těm malým, kteří třeba jenom vlastní půdu, nebo mají koně, nebo prostě ale nejsou, nebo prodávají ze dvora ty zemědělské komodity. A prostě chtěla to udělat patrně po vzoru západní Evropy, ale bohužel ta naše historie zemědělství českého je jiná. Takže máme tady velké celky. Velké mnohem celky. Větší než v západní Evropě. Přesně tak. Mnohem větší než v západní Evropě, takže já si myslím, že to je špatně. A dneska už to ta vláda přiznává, že to bylo špatně. Snaží se to zpátky narovnávat, ale jde to velmi obtížně, protože to, co jim vzali, už jim zase vrátit nechtějí a vrátí jim jenom nějakou část. Takže opravdu ty protesty těch zemědělců jsou oprávněné. A dneska se mě ptali v České televizi, jestli si myslím, že budou ta jednání s ministrem úspěšná. A já jsem řekl, že si myslím, že bohužel ne, protože za prvé, směřování společné zemědělské politiky Evropské unie se nezmění. To jsou různé klimatizmy, green dealy a další věci a je tam vytýčena jakási zelená strategie, na co všechno musíme dávat finanční prostředky a to bohužel se nezmění. A co se týče naší vlády, no tak vzali jim hodně peněz, letos jim vrátí 500 milionů a v příštím roce jim dají 2 miliardy, tím si myslí, že jim jakoby aspoň něco dají, takže se to utiší, protože ty protesty jsou velké. Ale já si myslím, že ty traktory budeme mít v těch ulicích znovu, protože, jak už jsem řekl, ta Evropská unie to své směřování nezmění. A vidíme to, že mám pravdu, to vidíme na tom, že vlastně ti zemědělci demonstrují ve všech metropolích Evropy. Ať se podíváme do Berlína, do Paříže, prostě do Madridu, všude stojí traktory a ti zemědělci s touto společnou zemědělskou politikou mají problémy. A já si myslím, že to směřuje k tomu, že by se v Evropě téměř nic nepěstovalo ani nechovalo a například obilí se bude vozit z Ukrajiny, hovězí maso se bude vozit z Jižní Ameriky, ale je to proto, že všude nemají tak přísná pravidla chovu nebo pěstování, používání hnojiv a dalších věcí, že prostě z té Jižní Ameriky a z té Ukrajiny to koupíte za půlku. A pak ten český zemědělec tomu nemůže v žádném případě konkurovat. A tomu oni se brání. Jo? A to ta Evropská unie samozřejmě pochopit nechce, protože má klapky na očích, vytýčenou zelenou cestu, z které nechce slevit a říká, radši si to za půlku dovezeme od někud jinut, ale už jim nevadí, že prostě je tam víc pesticidů, víc hnojiv, víc aflatoxinů, víc mykotoxinů, anebo že to hovězí z té Jižní Ameriky rozhodně neprochází takovými kontrolami, jako hovězí v České republice. Takže abychom to směřovali k nějakému konci, tuhle tu část našeho povídání, jediné řešení je rozbít Evropskou unii. Ano. A Viktor Orbán řekl, já jsem to dneska četl, že se myslí, že ten systém v Evropské unii nemůže přežít obecně, a že se rozpadne a že se rozpadne ještě v tomhle desetiletí. Takže já za sebe říkám, už aby to bylo. Pojďme se vrátit k tomu, proč jsem tě sem pozval. Ono už je to víc než rok, když ty jsi tady byl po komunálních volbách a když jsi vcházel tamhle do těch dveří, tak vzhledem k tomu, že se nám to povedlo tenkrát, tak jsi už ve dveřích říkal, no tak si to zopakujeme v krajských volbách, ne? Tak pojďme jenom připomenout, co potom, respektive jak dopadly ty komunální volby, pro SPD i pro Trikoloru a co z toho potom zešlo a jak to pokračovalo? Tak já si myslím, že to byl velký úspěch, protože my jsme společně uspěli v těch komunálních volbách jako nikdo. Každý přišel o nějaké mandáty
ale my jsme v komunálních volbách získali 500 mandátů, z toho Trikolora asi 50 nebo 60 mandátů, takže si myslím, že to byl úspěch pro všechny a procenticky jsme uspěli možná nejvíc ze všech parlamentních stran. Možná ještě uspělo ANO, ale jinak všichni o mandáty přicházeli. Takže když něco funguje, pojďme na tom pracovat a pojďme si to zopakovat znovu, proto jsem to řekl a ta doba je tady. My jsme společně podepsali memorandum o spolupráci. To bylo v květnu, jestli se myslím, že v květnu. My jsme potřebovali Majerovou, ta si pamatuje všechna čísla, ta si pamatuje jenom mezi náma, ta si pamatuje narozeniny i všech jejich koček. Jo. Aha. Ale mám pocit, že to bylo 14. května, to memorandum. Jo. Bylo to memorandum o spolupráci a tam jsme už začali pracovat a následně jsme podepsali koaliční smlouvu, kde jsme se zavázali, že prostě ve všech volbách v roce 2024, to znamená v tomto roce. A to bylo v listopadu, tuším, v polovině listopadu, podpis té koaliční smlouvy. To znamená evropské volby, krajské volby a senátní volby, že budeme na nich spolu spolupracovat a spolupracujeme. A já zatím musím říct, že ke všeobecné spokojenosti, pokud to tak můžu říct, máme společné kandidátky, společné koalice ve všech krajích, vstupují do toho i další subjekty, jako například na Moravě Moravané, nebo nezávislí, nebo někde v jiných krajích ty lokální subjekty. A já si myslím, že je to strašně důležité, protože tím dáváme všem najevo, že nejsme nijak v rohu, že nejsme separováni, ale že umíme spolupracovat, že jsme schopni domluvit, že máme koaliční potenciál. A já si myslím, že pro ty volby je to hodně důležité. Já vždycky říkávám, že ještě třetí do party, že to není jenom SPD a Trikolora, ale že třetí do party jsou ti takzvaný nezávislí, nebo jak to říct, odborníci. No. Možná připomeňme, kdo všechno se vlastně k nám připojil jako taková ta odborná část. Já začnu tím, proč jsme začali vlastně hledat nezávislé odborníky, nebo odborníky. Protože tato země je bohužel, já to vidím zevnitř, je v rozkladu. Když se podíváte na finance, na to zemědělství, ať se podíváte na jakékoliv ministerstvo, na jakoukoliv část na České republiky, tak prostě je to problém. A pokud nechceme dávat na ministerstvo zemědělství učitele nebo vystudovaného teologa, jo, pokud nechceme na jiná ministerstva dávat lidi, kteří s tím nemají nic společného a dostali to vlastně jakoby za zásluhy. Politickou trafiku. Nebo jako politickou trafiku, tak si myslím, že je důležitý mít nezávislé odborníky na to, abychom tuto zemi v příští vládě dokázali vytáhnout z krize. A pojďme si jenom říct, kteří by to mohli být. Tak já můžu například říct pana docenta Koudelku na ministerstvo spravedlnosti. To je náš předseda Trikolory v Brně. Ano, je to ústavní právník Masarykovy univerzity. Nebo můžeme jmenovat Martina Pecinu na ministerstvo. Bývalý ministr vnitra. Dvojnásobný ministr vnitra a vicepremiér. Jeho kompetence pro ministerstvo vnitra je nespochybnitelná, který teď se už za nás vyjadřuje k migraci a k dalším věcem k policii a dalším věcem, které se týkají ministerstva vnitra. Pojďme se podívat na finance. Na finance potřebujeme také někoho. A tam máme z Trikolory Mirka Ševčíka. Mirka Ševčíka, děkana. On není náš člen, on je náš kamarád. Bývalého děkana Národohospodářské fakulty. Dočasně neděkana, ale kdo jiný by měl být na financích než děkan nebo dočasný neděkan Národohospodářské fakulty. Jo. A samozřejmě já ten jeho exces považuji za politický, protože jak jsem viděl i v televizi, sám rektor VŠE řekl, že vlastně tam nemůže být, protože se špatně vyjadřoval o premiéru Fialovi. No, tak to já považuji za... To se vracíme někam před rok 89. Takže to byl... Ještě připomínám Ivana Noveského, významný energetik. Ivan Noveský, člověk, který spolu zakládal energetický regulační úřad, 40 let pracuje v energetice a energetika byl velký problém,
České republiky a možná ještě do jisté míry samozřejmě je s tím, jak tady máme Green Deal a emisní povolenky a uzavírání uhelných a někde v Německu i jaderných elektráren, což je podle mě úplně na hlavu, protože tím samozřejmě máme málo energie a když je něčeho málo, tak jeho cena roste. Mm. Takže Ivan Noveský, potom můžeme jmenovat i další, ale teď zrovna... Jo, Petr Mach, ekonom. A ten pak vstoupil ještě k nám. Ano, ten už je členem. SPD vstoupil, je lídr kandidátky do Europarlamentu, je to šéf katedry ekonomiky na Vysoké škole finanční a správní. Já bych možná ještě připomněl nezávislou senátorku Danielu Kovářovou, protože shodou okolností, to asi nevíš, tady na tom přesle, když seděla ona, tak i já jsem to s ní domlouval. Ona je nezávislá senátorka, ale je to navíc advokátka, rodinná advokátka a je to vlastně náš společný odborník na rodinnou politiku. Ano, ona, jejím hlavním tématem je rodinné právo a rodina. A jak víte, i my jsme měli kampaň Rodina na prvním místě, protože já mám pocit, že tady v té jako progresivistické politice pětikoalice se rodina jako vytrácí a ztrácí, jak kdyby ani nemusela být, ale my pořád považujeme za základ společnosti, základ státu a myslím si, že Daniela Kovářová, která mimochodem byla ministryní spravedlnosti, protože je to advokátka, právník, takže její kompetence na ministerstvu spravedlnosti je také nespochybnitelná. Jo? A znovu jenom chci říct, že je to nezávislý odborník. Pojďme k evropským volbám. My jsme postavili kandidátku, v jejím čele je ekonom Petr Mach. Na druhém místě je europoslanec Ivan David, doktor medicíny Ivan David a třetí je předsedkyně Trikolóry Zuzana Majerová. To je další důkaz toho, jak nám ta spolupráce s Trikolorou funguje. Pojďme si teďka pustit kousíček tvého vystoupení na našem celostátním sněmu. My jenom musíme dokázat to, že ty lidi zvedneme ze židlí. Oni totiž můžou říct, Brusel, to je špatně, Evropa, to je daleko, to já nepůjdu k těm volbám. A my jenom potřebujeme ty lidi, kteří si myslí to samo, co my, aby se zvedli a šli v tu sobotu prostě po obědě volit a ten lístek hodili do té urny. To je všechno, co potřebujeme, ale to není úplně jednoduché. Bude to složité, bude to těžké, ale společně to v těch evropských volbách dokážeme. Chceš to ještě nějak okomentovat, Radime? No jasně, protože já znám spoustu lidí, kteří říkají, Brusel je daleko, anebo ta Evropská unie, ta nám dělá jenom problémy, ta nás nezajímá. A nebo, no co já do toho můžu mluvit, protože to oni si tam v Bruselu. Ale to je velká chyba. My potřebujeme prostě ty lidi, kteří říkají to samo, co my, že je to problém, ta bruselská, probruselská politika. Ne, že je Brusel daleko, ale vlastně dneska už 85% zákonů, které my přijímáme v poslanecké sněmovně, tak je implementace z Evropské unie. Takže oni nám tady vlastně dělají 85% politiky a toho, co se tady děje, co všecko platíme. A platíme miliardy, které bychom platit nemuseli na tom Green Dealu. Takže já bych byl rád, kdyby všichni lidé, kteří nesouhlasí s tou politikou Bruselu... A nemají rádi Evropskou unii. Nemají rádi Evropskou unii, kteří nechtějí euro a chtějí zůstat u jednou z posledních částí české suverenity, a to je česká koruna, jo? Kteří nechtějí Green Deal, nechtějí zvyšování cen energií, kteří prostě chtějí suverénní Českou republiku, tak aby prostě k těm eurovolbám přišli a řekli to hlavně i ostatním, protože oni nám říkají, no jo, my jsme s váma, ale k těm volbám potom nejdou z těch důvodů, které jsem tady jmenoval, a to je špatně. My potřebujeme, aby se zvedli a šli, protože bez nich ani ti zemědělci, o kterých jsme dneska mluvili, se nebudou mít lépe. Takže prosím, pojďte k těm eurovolbám. Nejsme v tom sami. Hostem našeho celostátního sněmu byl také poslanec Bundestagu
bývalý předseda AfD, Alternative für Deutschland, Alternativy pro Německo, Petr Bistroň, který shodou okolností je na druhém místě eurokandidátky AfD. Pojďme si pustit, co tam říkal on. To je cílem globalistů rozdělit nás a roztříštěnost pravice, roztříštěnost těch stran, které zastávají opravdu zájmy lidu, to je to, o co usilují. A jediným způsobem, jakým je můžeme porazit, je, že bojujeme spolu a proto moc krát děkuji SPD a proto vás ujišťuji, že jako AfD stojíme na vaší straně. Tak, co ty na to? No, je to samozřejmě pravda, že sami nejsme nic. My musíme spolupracovat i v té Evropské unii. Jestli chceme zabránit tady těm věcem, které ta Evropská unie na nás valí, tak musí nejenom frakce ID, ale frakce i z frakcí konzervativců a další, kteří prostě odmítají tuto aktivistickou, progresivistickou, eurounijní, bruselskou politiku, tak musí spolupracovat. A konec konců, my jsme na billboardech před půl rokem měli, že společně zastavíme migraci, jo, že do Evropské unie. A na těch billboardech byl Matteo Salvini, byla tam Marine Le Pen, byl tam Tomio Okamura, mohl by tam být i Petr Bistroň za AfD. Geert Wilders, který vyhrál volby mimochodem v Holandsku. Takže já si myslím, že doba se otáčí, otáčí se v náš prospěch. Já vždycky říkám, že máme historickou příležitost to trochu přebrátit. A nesmíme ji promarnit. A musíme prostě v té Evropské unii být slyšet, vidět a věci měnit. A to můžeme jenom společně. Poslední ukázka z našeho sněmu, předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová. Na závěr této části projevu chci říct jednu nesmírně důležitou věc. A proto vás teď prosím o zvýšenou pozornost. Tohle vše směřuje k jedné jediné věci. Chceme se podílet na sestavování příští vlády. Ještě jednou. SPD a Trikolora se chce podílet na sestavování příští vlády. Radíme, SPD často někteří pomlouvají, že vlastně v té politice jste jenom proto, abyste se vezli a byli pohodlně v opozici a že nechcete vůbec do vlády. Je to tak, anebo jak to říká Zuzana Majerová? No, já myslím, že teď už to nikdo neříká, protože my v každém druhém televizním vystoupení říkáme, že chceme být součástí vlády, že chceme měnit ty věci, které tady na nás pětikoalice valí. Konec konců dneska jsem to potvrdil i tím, že máme ty nezávislé odborníky, kteří mnozí z nich už ministři byli, ať to byl Martin Pecina, ať to byla Daniela Kovářová, možná jsou tam ještě nějací další ministři, jejichž kompetence na řídit ten úřad je nespochybnitelná. Takže prostřednictvím těchto lidí chceme měnit ty věci v České republice. A já si myslím, že je jednoznačnou snahou SPD a Trikolory dokázat, že máme kompetentní lidi, kompetentnější než tato fialová pětikoaliční vláda a že to prostě dokážeme. Radíme, díky, že jsi tu byl. Děkuji za pozvání, děkuji. Vážení přátelé, hostem studia Triko byl tento týden místopředseda SPD Radim Fiala.